Bayern. Für den Mystiker Präsident. Okay. Znaki pusacy na typu. Bezem se karo a hen, I'm fine. Ty jsme ti pusanci na typu, co nemaj taktiku a nikdy to nevzdaj. Ty jsme ti pusanci na typu, vezem se káru a je nám fajn. Ty jsme ti pusanci na typu, co měli sanitku a teď jau to pozmaj, maj, maj. Tři kamarádi busáci, co milují zvuk motoru a chodidla na pedále. Yeah, láska k práci, zodpovědnost, upřednostněná bezpečnost jsou naši řidiči MHD. Yeah, čistá hlava, pevné nervy, pozornosti není dosti, i tak to furt někdo nechápe. Řekli jsme si dost, chce to trochu spočnout, vydat se směrem zážitkům jako na lodi odplout. Gumbalka, jsme se dozvěděli o zavodu, nevíme jak. Každopádně počítejte, budeme tam. Dombotino, buky, raz, dva, a net master. Vyrážíme jazda. Ty pusanci na typu, vezem se káru a je nám fajn. Ty jsme ti pusanci na typu, co nemaj taktiku a nikdy to nevzdaj. Ty jsme ti pusanci na typu, vezem se káru a je nám fajn. Ty jsme ti pusanci na typu, co měli sanitku a teď jam to pusmaj, maj, maj. Druhý červenec na bílou svítku místku, vyjedeme zahájen začátek hry. Na předsudky vám se repes kondici, je náš Mercedes 224 E-Class rok 193. Jdeme přes hory, kameny, louže, vysoké travy na kterých to klouže. Města a vesnice, písečné bouře, ohromné teploty, obvodu nouze. 6 dní na cestách, jeden se vloze, 400 vozidel stát, všichni dojedem. Živý, zdravý, to si přejem. 4000 kilometrů, lidi už jsme v Rumunsku, zvládli jsme to jako tým. Slepama pane poví, přesně kde najdeme cíl. Bracho, se šlapni ten plyn, za náma je hustý dým. My jsme ti pusanci na tripu, vezem se káru a je nám fajn. My jsme ti pusanci na tripu, co nemaj taktiku a nikdy to nevzdaj. My jsme ti pusanci na tripu, vezem se káru a je nám fajn. My jsme ti pusanci na tripu, co měli sanitku a teď jam to pusmaj. Maj, maj. Zed, hej ho, hej ho. Zed, hej ho, hej ho. Zed, hej ho, hej ho. Vezl se káru a je nám fajn. Hej, zavod Gumbalka. Pojď, zavod Gumbalka. Pojď. Yeah, yeah. Dombotino, Buky, Anet Mazda. Busáci na tripu. Vezou se káru a je jim fajn.